Takže čau, já jsem Rekvil a dneska to máme další video z Gagastru a dneska se hrajeme asi Strike. Ten už jsem dlouho nehrál. Nebo hrál jsem ho, myslím, že včera, tak chvíli, takže... okej. Okay. To je poušť. Evropská poušť. To bude asi Španělsko. Jo, španělsky to je. Ještě by to mohlo být Mexiko možná, ale dejme Spain. Yes, Spain, dobrý. Tak dobrý, tady máme Asii. A tady to je, myslím, že auto Bangladeš, takže... Kambodžu... jako... neumím. Prostě já jsem se nikdy jako nenaučil podle čeho mám poznat Kambodžu, ale ono stejně v té Kambodži seš tak strašně málo, že ono je to Bern, takže Bern, Bermar, Bern, takže Switzerland. Jo, OK, Evropa byla dobrý. Hotel z těch. No je to německy, ale tohle se mi zdá spíš jako... Jo, tady to jsou rakouský ukazatelé ulic, takže je to Rakousko, výborný. O ne. Počkej, budeme asi na oblohu. Slunce je na jeho... na jeho západě. Tohle by mohlo být buď to Bulharsko nebo Turecko, tak dejme Turky. Hej, to není fér! To není fér tohle! Proč prostě vždycky, když máš 50 na 50, tak trefíš to druhý. To je hrozný, asi Irsko. Co? Co? Vždyť to vůbec není norská architektura. To je Azbukou, to vypadá. Dejme asi Ukrajinu. Yes. Ježišmarja, to je zase uprostřed poušť. Ale černý auto je jenom v Peru, v Argentině a v Uruguayi. Není tady road lines, takže je to docela debilní, ale já si myslím, že v Uruguayi jako nejsou takovýhle jako až takovýhle to, takže asi Argentina. Jo. No vole, tady jako, to je prostě Skandinávie, no. Tady tak Finsko třeba, jo. Zatím to hraju no move. A toto je... je to... Generation... já myslím. A to je v Japonsku, takže... low camera, nebo jak se... tomu říká, ale prostě teď ta nízká kamera je... to mi toho fakt řekneš teda, jo. To mi teda vlajka ty tvy možná. Jo, studentský servis Maribor. Jestli tam je Maribor, tak je to Slovinsko, ale... OK. Proč je tam Maribor, když je to úplně na druhé straně Slovinska? Ale co je detail, o ne. Tohle jsou lotyšský a litevský boards. Tady ty jejich ukazatelé. Ještě ruský by mohly být. Hele ne, tak jo, já to tam move, abych se mohl chodit. Jo, ale jsou to evropský SPZky, takže buď to Litva, nebo Lotyšsko, ale ještě Estonsko by to mohlo být, ale já jsem, ale v Litvě
se většinou jakoby uprostřed douky, jo, takže když jsou ty si borovičnatý lesy, tak si buď to v Estonsku nebo v Lotyšsku. Yes. Kamu 6 států, jakoby no move, no, ale teďka jakoby mám move, no, ale to je azbukou, počka, to je azbukou, tak asi Bulharsko, ale to je divný. OK. Ježíš, zase Ázie. Kambodža! Kambodža, díky bohu, nazdar. Kámo, jako v Kambodži jsem byl naposledy tak v září. Fakt jako a dneska jsem tady dvakrát za 5 minut. No, tak tohle je Singapur nebo Malajzie, no, to je prostě... Ale spíš to je, ukáž, spíš to je Singapur tohle, ale... Dobrý. OK. Portline. OK, to je zase azbukou. Tohle. Jestli to nebudou Srbové tohle, protože tady ta Aba. No. Není to normálně Rusko. Jo, aha, to je Rusko, ježišmarja. Aha, Ukrajina. Kámo, ty jsou ty SPZ-ky stejný. OK. Tajsko, tady je velká Tajska. Tohle není Tajsko, ne? Jo, aha, tak je asi. OK, no. To je divný. OK. Švédština. Yes. Cohle je? Buď to je ta lotyština, litevština, nebo je to turečtina. Ale takhle se mi zdá, že je to spíš ta lotyština, litevština. Jasný, ne, vole. Na poprvý mi to vyšlo a na podrý už ne. Ježíš Maria. No tak tohle je no move, jako hardcore, kam co to je. Já jdu k tomu nápisu. Aha, tak to je španělský plný bílej pruh, snad není nikde. Jedině bílej pruh je jako v Chile, tak co to lubě. Jo, tady to je přesně bitva, jo, prostě tady ty, prostě musíte si pamatovat, že v bitvě jsou málo prostě asfaltové cesty a jsou tady často tady ty kamenné cesty takhle uprostřed touky, jo, já mám tady takový malý styr, to mi, takže to je Lithuania. OK, tohle mají úzký SPZky a úzký jsou ve Finsku. Ono to jenom z toho úhlu se to tak zdalo, že jsou úzký. Super, Jižní Amerika, tohle bude asi v Brazílii, ale... Kamo, já už chci třeba být i v Africe dneska, jo? Takže... Tohle je... Není ta jiština, tak tam bude. Tak je? OK, no. Tohle je South Africa. No jasný, že ne. OK, tak si dáme poslední nějakou hru. Jo, a víc ty takovýhle jako cenzury na Street View jsou v Berlíně. Tohle by zase mohla být tata. No jasný, no. OK, takže se mi mějte fajn, no.